No, takže si Co? něco dělejte fortune, udělejte si nějaký dobrý zlatý krumpáče, ideálně F4 a to a Porčeno. Rozkaz! nějaký lehký protection na Rozkaz, armor. A ty už točíš, počkej. No točím, no. No já zomrem, kurva. To je peněz, on bospamuje zase. Teď kolem tebe nikdo není? No hej, tam to je nějaký. Tady je nějaký aty. Nějaký orangutan hnusný. Natáhne tě. No už ho natáhlo, no. No, snad jsme se stavili. Dary, dobře jsem to napísal, aby tě natáhlo. Jo. No vidíš, už po česky jsem se naučil písať. A po slovensky ne ještě. No já nemám menšanty. Ještě tady měsíc, ještě tady měsíc říkáš všichni. Zase je tu modrý panic. Vidím. Mám za 30 něco enchant, no? Žab, žab, zabíl ho, žab, žab. Žab, žab, pvp. Dík. To mám enchant za 30, třeba luk by se mi tam hodil nahoru? Ne, luk žádný, ne to, krumpáče potřebujeme, my tam stejně skapem s velkou pravděpodobností, nebo jako, Bože. Ne s velkou. Tak dále, na čo tam jdem? Ne s velkou, ale prostě. Na čo tam jdem? Tak my se jdeme zabít, jo. To bysme mohli dát, půjdeme na ty zelený první, protože těch je nejvíc. Plus efficiency 2, to mě dává efficiency 4 na zlatý. Ty krás. Ne, já zomrem. Zase rysíš základní. Dory, ty jsi mrtvý vlastně celou hru dal. Ale chápeš to, že to je hnusný boss spammer, čo po mně strelá furt? Jo, chápu. Jo, serem, já si urobím luk a... Já si urobím luk a 32 shipov za 10 goldov a idem. Hele, tady byla knížka Fortune, jste nikdo nečor. A jo? Tak schovaju do čestky. Chceš jí? Ne. Jo, to jsem asi tady, ale chceš. Já mám Fortune stejně. Tak jo, takže. Tak jdeme enchantovat v tom případě. A jestli tam uvidím power 4, tak vezmu jakože. No, bude střílet od Nexusu dolů, ne asi. No přesně tak. Já myslím žlutý. Tak, zrovna tam ta power 4 je, a taky šarpne 4, tak já beru šarpnes. Jo vlastně ne, vlastně nejsem. Je, fuj. Máme 4 minuty, tak co chceš ničit? Dva nusím. Ježiš, ne, mě jde, ale... Jeden. Ale... Já mám dvě hápka, hoši, tohle je ale nouze. Marti, nestřílej. Já nemám šíl. Marťa, střílej. Ježiši, proč mě padne knockback na ty miniany, to je tak... To je jak naschval. A ty už mě po druhý, ale jako nějak to, tak buď jsem špatný, anebo mě targetuju. Já musím rychle těžit, protože já jsem si změnil klasu a... Ještě jsem si ani netěžil gold krumpáč, no, tak to je skvělé. Ne, zase nabíhají, no, že jsem si nenčanil ten luk, co? Jasně, počkej, tak já mám luk, tři a půl HP. Už chápu, proč jste tady tolik umíral. Oni zabili dva naše, ale... Jdeš o Bangroferu. Oni mají healery normálně, ti koženějáci, chápeš? Jo, oni rašil s healerem, to je Kalmartanova. To už by fakt jednou porazilo. Nejenom jedno, klidně i dva. Porazilo by tě. Já jsem tam neměl fortune, aha. Já bych si to velice přijal. Hele, Bangoro na mě zase nabíhá. On taky F3, no. Další. Jak to budeme se přežít. Tak, mám F4. No. Tady mi to ukazuje power 4, ale... A já jsem ready. Power 3. Power 3 flame, ne, že jsem tam nezal tu power 4, to by byl dobrý. Abych už vyrazil, jako. Já to taky, máme hned. Nakopte si jídlo, nakopte si blokem, te si klasu a můžeme jít. Jasno. A půjdeme, počkej, zelení by od nás měli být doleva, jelikož jsme žlutí. Tady tuhle mapu si pamatuju, kde jsou jaký týmy. Můžeš si jít kompasem, nosovat, ne, no, jako můžu, ale já jsem to. Já bych se šel radši na redu, lebo ty jsou nejlepší, tak třeba na redu. Kváře, ale že bys se chtěl blízknout dovednostmi. Jo, když redi uvidí, že... A tak můžeme jít na redy, no, to je pravda. Já bych už šel, jdeme. Tak jo, no, jdeme. A jdeme. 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 Počkej, já si zaberem tu klasu neviditelnou. Vem si healer rostlivo, protože budeš... Pivo. No dobré. Dělej, healni mě. Je nás pět, ale. Takže musíš. To je jedno, jdeme. A to jdeme jako kam teď? Jestli apokalypsy, na red jdeme, naproti nám. A Bangora tady chodí, vole. Nech, nezabijte je, srt na to. Byl Bangora, ten může. A nebudu boho spamovat. A hlavně nezabijte, pokud jsou někde mimo vejšku, pojďte rovnou k Nexusu prostě. Já si myslím, jsou tam dva. No to je jedno. Nemají šanci. Honem k Nexusu. Na Kroplay kaže, nemají šanci. Na Kroplay kaže. Ale Laker, to je ten Laker? Ne. Ha? Pojďte hore, kde jsi sou, tam pojíte, víš, vybraci. Power 4. Ne, já jsem tady, ale dole. Dostaneš se ho tam? Hej, hoši, já skapu, ale tady. No, musíme obětovat. Pojďte jeden dolů, prosím. Máš jíl. Dík, uf. Tak pojď nahoru, ale. Pojď. Uf. Už jsem nahoře. Bocha, pomoc, heal. Ah, nemám. Honem. Chci ti pomoc? Ne. Pomoc.
Healuj to někdo, hej, healuj to, já jsem healul. Jsi s kapem. Ne, já jsem zdechol. On má jeden Nexus, zniští to, jeden Nexus. Dobré, no. Potřebu, no, mám jedno hápko, poši, hlavně neukupíte. Dobrý, jsem doma, mám věci rozsvědět. Ne, já jsem mrtvej. Pojď sem, Aravan, pojď sem, tu hore, Xeronovi. Nemá někdo. Xeron, pojď. Dobré. Chestplate, na, kde seš, tady. Tu jsem, já jsem banan, těším. Já nemám jídlo. Dobrý, tak to bylo úspěšné. Jídlo ti tak dej, taky můžu, ale to si natím. Ale ten kam nepatří. Vězni ty ho. Lapi zem. Jo. Teď mám věci. Ty nebyli jste, jestli zase jdeme přes střed. Třeba jsem maky, tady má smysl lapis, prostě, kdo ho těží, vole. No, kdyby, nikdo. Kdyby si to musel natížit na enchantování, to by bylo teprve něco. No to by bylo také zábavné, že normálně tak, je to zábavnější. A musíme to rovnou pushnout, nezabijte nikoho rovnou. Ty těch tam je, ale jak... Ale oni jsou šašci. Jak? Oni utíkají, kašlete na ně. Ne, nezabij. Pane mnou. No je super, jak jsou se. Jsou tam tři. Ale jsou nahoře, oni těží emeraldy. Pane, těžíme. Tohle nemůžu dát, přece ne. A oni vůbec neví, co mají dělat teďka. A já si myslím, že za chvíli, až se naběhne týpek s getlem. Ale jděte vždycky zabijte jenom jeden. Bacha. Dobrý, snižte. 5, 4, 3, 2, 1, hop. Nice. Easy. Mrtvej. Dobrý. Tak buď živej. A jdeme na blue. Dnes ten prešel prehrať asi teraz. A to je od nás doprava, jo? Teda. Jo. Co? A musíme tam být všichni za nás, počkejte na nás. Za nás. Je tady Paterex. No, jako to je docela silný tým, oni se to napojovali úplně. No, jeden je u Nexusu, ani ne, nikdo tam není, no. Nikdo tam není, pojďme, honem. A jsme tady jenom tři, protože jsme tady jenom tři do piče. Že běžím za váma. Tyvo, pojď, co tady šaškuješ z kopce, ve. Ničíme? Jo, honem. No, to nevím, tak to bude velice těžké, no. A tak to jsme narazili na tuhý odpor, dalo byste říct. Aha, tak já nevím, chlapci, já jsem se tam nedostal. 50, polovině. Já jsem se taky nějak mění dostal. Honem, to dáme. 30. On dobrý, on utíká, nezabij ho, on nebude bránit, když má věci. Ne, on má mezbose. Já jsem možná mrtvej. Dobrý, dead. Já jsem mrtvej jaký, dobrý, 10 Nexusů, pojďte. 5. Já jsem mrtvý. GG, kamo, nice. Sedí mě nos. Nice. Sedí mě nos. Kolik nechci damage? Super. Jenom pár. 3, 2, 1 teď. Čus lidi, vítejte u nového videa, co jsem řekl, vaši znova. Jo, přidal jsem si tady Custom Sky do Resource Packu, takže můžete ocenit ty krásné mráčky, no. To darilo jste už. Jestli není z mýho bundlu, tak vidíte to, já jenom řeknu, že jsem přidal a už je to špatně. No, takže na to nikdo nechci. Kamu, mě prostě hlučí počítáček. Máš ho. Dobrý. Čau. Jo, ale nemluv asi, protože ať nás tu není moc. A nebo mluv jenom málo. Já jsem šel do jiného týmu bez tak ještě. No to nešel. Už jsme se všichni v modrých, jo? Jo. Já jsem žab, ale zase jsem žab, ale ty jsi mě neviděl. Aha! A proč jsi žab, ty? Za každý kill střih? Každý kill by si mal zpomalit, Dary. Jak hez. Jako kedysi, no, všecko zpomalovalo se. Dělal hez vždycky. Já potřebuji si udělat vlastně luk, jsem si vzpomněl. Healera si dám, jumper se neoplatí vůbec. Flame 1, beru flame 1. Power 4, flame 1. Posady jsem točil yes, a nějakou. Já nevěřím, nějakou. Ale tady máte někdo měř s knockbackem. Sharpness 2, hnusno. Věř ono. Zase... Temná strana síly, jo, jakože tam je síla. Temná strana síly, no. Já tu hrám za banan a zatěla se mi hra dobře. Jo, ještě bude fáze 2, ještě to je času, no ale tak. Co křičíš na sliva? Je tady Jakub Stevko. To jsi ty? Jakub Ježíš Stevko. Ježišmarja, Jakub Stevko. No Petře, ty se jmenuješ jak? Žabžab PvP. Jo. Jenom abychom si vyjasnili tady. No, vikingská helma, která je úplně na dvě věci. No, ještě že jsem šel pro ty XP, no, povídej, jsem chtěl. Já mám 30 levelů, takže já bych se mal tak si moc... Ne, já jsem... Mě ma zhodili. Si banán slivo? Nějaká polievka ma zhodila, ty kokos. Držková nějaká. Pojď slivo, pojď to, nechoď k nám domů, pojď to, pojď tady jsou ti zelení a mi boss věc. Sakra, fix. Ježišmarja, já jsem vykopal jeden strom a jabko hněď, ha? Nice. Kido s lukem, no. Kido s lukem. Tak takovýhle lidi ještě nevymřeli, jo, fakt. Ještě ne. Na minerálně někomu napsat s lukem. To je teda věc.
Já nevím, ale já myslím, že ono, ten luk se používá víc jako meč v poslední době. Tak, poslední době. Mám svůj enchanty tohle, to fakt. Já jsem slyšel, že na Quiplay ten luk poslední dobou hlavně trefuje to, co má. No to jo, vždycky ti blikne týpek a nic se neděje. Hitbox je třikrát menší, jako by mal být, že? Ale že jo, kámo. Já nevím, myslím jenom já, ale... Já... Nemáš. Aha, dobrý, no. Tak ono, zase prostě... těžké urobit tak, aby to bylo úplně všechno. Ale mi to ukažte za chvíli, počkej. Tady budu mít věci, no, vy si krásně zabijíte XP-te, no. To děláte moc dobře, ale... Já tady ale by si byl radši ty, že jo? Já bych se to doporučoval, ono to robí dobře na pleť. Laguju se ty červený, či zalagujem já? Laguješ se asi ty, lebo mě se nelaguju. Ale už je zabijíte, mám 20 ping, takže asi úplně ne, no. Tak oni se tak hýbu postihnuto, že oni vyzerá, keby se lagovali, lenže oni se snaží strefovat, víš? Někteří z nich mají jakože fakt zajímavý movement, no. Ne, jakože no. Někteří z nich mají něco jako s internetem špatného, no. Ale že, neznamen to nezdravo. Jde nám na Nexus Kapik 159. Kámo, Kapik. Fakt, ale ten hitbox je tady úplně zmenšený prostě na ten look, what the fuck. Ale prosím tě, já se to podívám za chvíli. To není. Ale veď máš malinký šíp, čo by si chcel trafiť, prosím. Z kapu, pěkně. To byl nie... Slivo! Tak mě jsou na bosu, mě jsou počkali, mě jsou nám jde, už zdrhli preč. Tak ten týpek vystřelil bez natáhnutí, no. To jsou ty tři šípy naraz. Asi mal crossbow nějaký, no. Crossbow. Ne! Kámo, když jsem ti vlezl do ksiktvek, protože jsi to vytěžil. No, jako... Ne, co to bylo? No, to ne. What? Mně se úplně roztočila obrazovka teďka, to co jsem udělal. No, asi... Mám kalosy z bosse a 30 levelů, no, děláte? Tak to úplně sem nechoď teďka, teď točíme. Aha, ok. A z druhý krvé místnosti, to jo. Ok. Tak jdu se... pryč. Tak čau no. Nemůžu se bouknout do orečka, když na něm budu stát. Kluci, jde tam je Iron věci. Čau. Tak trade. Počítám pro tebe chestplate a tady tohle. Pura. No, počkej, počkej, já ti to radši hodím, to než pokud počkej. Nemáš věci, nebo tak trade. Si jich naťaž, lol. Dary, proč jsi nešel do Iron Dolo, oni naťažil si si jich. Musíš zabít toho medvěda. Jo, mi dal zlaté jabko enchantované. Já mám furt aura, kluci co děláte, ty vole, tady přiběhnu třikrát, kopnu vám to, what the fuck. No, ty tam zase ty. No, tam máš F10, co? No, Dary zase, jo. Já mám Fortune, no. Nemám taky Fortune, ale... On Batman na mě střílí, super. Asi ho máš malej, ten Fortune. No, asi ho mám hodně malej. Dneska se tu dozvedám samé zajímavé informace. Samý přiznání. To je humor. To je čím dál ne? Ne, teda. To je humus. Ale no. Tak hituju, ne? Tak ještě 6 dia, ještě 3 ložiska, jak říkal Slivo. Víte, jsem jenom na bosse, tam je Batman. Já bych někoho zneškodnit, teplouška zneškodním, kde je? Ne, já bych jim proti směru. Já jsem mohl zabil toho, co mi tady dal jabka. Jo, tak ty to máš takhle. A? Ale Slivo, jedného mi nechaj. Dobre, bere si teplouška, ne, já si ho berem. A on tu není! Ano? Jo, dobře si to udělal. Čau! To jsem já. No na zdar, ale já tam kropím toho s tím jabkem, kdybys jako... A on už to jabko nemá, já... Ono by bylo třeba, aby jsme ho zneškodnili. No, tak já teď potřebuji zneškodnit své XP. Tak trochu dostal šlupku, ale já mám kalotitý. Má další jabko. Lupec dostal pořádný. To je nechutný penis, on má další jabko. No, tak to vůbec neříkej, ale... To vůbec neříkej, protože to je všem naprosto jasný. Takže to se ve videu stejně neobjeví. No. Kamo, ono to tak nádherně hituje, když říkám normálně. Jakože má headshotováno zase. No. Tady můžu butterflyklikovat a nehýte mi to ani teď. Můžu nějaká XPčka přijít prosím na střed? To je neslabý, čaj. Proč má porhub na kejpke, kam mu... zase vtipný? Já jsem mu praskol topánky, tomu s tím geplom. No. Parada. Nepraskol, keď jich má. Aha, tak to si dal další, já jsem viděl, že mu praskli. Dal nějaký prask pořádný. Mám chestplate mu možná prasknu, ten má headshotovaný. Ne, právě že nemal topánky, fakt. Mám také pocit, že ten typek má asi ďalšie 3 gapli, vieš, to je... To je druhá vec. Marťa střílí. No, chcel ale... by to nejaké goldy, má niekto. Ale... Ja mám plnú, plný ten. Ja mám ešte 4. Ešte čo je sobec. Je to čo za Aniniany. Treba byť sebec niekedy, ja. Poďte sa, to je pekný. Ja taký pôjdu na tie červený, tam doleva, doprava teda. Chod na červený, hej, to sa tam... Pekné killy môžeš dať. Ja potrebuji XP, jak žádu taky. No, jo, tak, povím, takže po. Si jasně nic nevím. Všichni. Ale jak Franto. Nedělej caniky. No, pro 4, tak to se mi... Jsi na ty žlutý nebo ne, nakonec? Ale? Jo, no, asi jo, je tam žabí. Ti to má nevzal? Váří to se 4 nebo kde to není. Ako, na jednu stranu je dobré, že vy jste všetci mi štutí, nebo všetci mi hađu kepli, já vám ne. No, tak... Vyš ho, p***! Další pro 4, tak já už jsem full pro 4. No, to je návěr. Tak, koukám, že žádné XP nebudou, když ani Petr si nedá kill.
Já jsem si tady půl hodiny toval, než a jak jim vypršel heal, tak jsem Jirka přišel. A je tady medvěd 17, takže utíkám. Tak heal, jo. Medvěd 17, to je profesionál, no. A proč utíkám, když mám zežraný gapl? What the fuck? Máš zežraný gapl. Oho, zase týpek má gapl v ruce, jsem viděl, tady ten. Mám zežraný gapl, no. A má punch, no, tak to se bude krásně rushovat, opravdu musím přiznat. A medvěd zežraný další gapl, utíkejte. Ten si nedá pop. Má 10 kilo a zožral 5 geplů. Jakože to si vystihlo, dobře. A co je za tohleto? Co to má znamenat? Znamená, že jdu enchantovat zrovna. No. Už nás zase týká, teda, super. No. Jiří, budeš mi pomoct? Hmm. Kde seš? U červené. No pojď, žab, to tak. To nechce si žírat, když asi ne. Xeron, daj se do pohody. Fire protection. No to vidím. Zase něco, to je fire protection! Jsi než hledaj dopředu, prosím tě, ani to nevidíš. Neslyšíš. Já tam vidím do toho enchantu za tebe normálně. Já jsem enchantoval dřevěnou lopatu, to nemůžeš cítit. Protection 4, takhle se enchantuje, víš? No, na lopatu, co? Ne, na boty. Ten enchant má fakt dneska už. Ale slivo. Tak slivo, ale jak si to vyjadřuješ? Pozor na jazyk. No, tak vy jste to vyřešili, že? Sharpness 3 konečně. Teď už jsi za fake účet, on tě nepozná. Knockback! Co byš ty ticho, nebo já nedám kill. Ne, on má, ježi, on má TNTčko, no tak pojď schodně, odhoď. Protection 3! No, to se ti povedlo, chlapče, teda. No, tak jedničku může protection být podle mého názoru. Načo? Jde dvojku, kupte nejlepší věc. Boli dobrý hráči proti dvojka, nám, jsou platili jim regen, farzy, stream list. Jo, jenom strenčky, tak jestli máte někdo prosím něco navíc. Plus. Jaký ty dlouhý no, já jsem se o seba postaral jako dospělý muž sám. Počkej, no a mi se to všechno rozdělí, Finvu, počkej. Tak mi něco trade. Já ti tradenu. Já to nepotřebuju. Počkej, Invis. No! Ne, tohle, jo, tohle. Jo, kupím, keď můžem. Tohle, je to všechno? Regen, asi jo, tady máš. Jo. Jeden jsem ti dal. Super. Koko z regen jsem si mohl koupit, vidíš to. Spítka, no, nice. No, to je velice nice, ještě mám 300 ky, tak co s tím? Já jsem se healnul v base, no tak. Regen, fire resist. Tak to odkládáme rush. Kdo jde se mnou zabít medvěd 17? Tak, já myslím, tak, že na to by se zamohl vykašlat, lebo tak pojďte společně nějaký rush, ať tam nenatáhnu brka jako první. Ať to taky něco mám. Já mám gaply, tak žádnu na někoho jsem. Tak toto... Já bych jsem šel radši Jirko, trade mi jedno, prosím, jestli máš víc, prosím. A co mi dáš za to, ty? Dělej. Jen aspoň nějaký fire resistance nebo něco, jestli máš. Já nemám nic vůbec. Ty kokos, tak ty mají také bombovou náladu dneska, že normálně odpadnem no. z nich. No, no. Díky moc. No, tak to asi nehrozí. A jdu si. Jdeme na nich? Tak já jdu za tebou, Sil, jo, můžeme. Pojdu na zelený. Ještě speedku rovnou, když jsme u toho. Ať to tady pořádně rozjedem a pojďme. Speedku, no. Mají nějakou bombovou náladu, no. Já mám ještě vzali ty TNTčka. Něco asi naprdilo trochu. Ojojoj, asi je to, že mají celou hru... Tak, ty tady neutíkej prosím tě, protože mám speed dvojku. Ty... Hore u nich dav to pije. Střílim moc rychle. Ojojojojoj, tak Marťa to potřebujeme one. Tak. Potřebujeme regen. Trochu to tady naklikáme, když už jsme u toho. O cože? Jak to, že má zase gapl, co to tak zase je? Tak já jsem odletěl až k nám pomalu. Já jsem zomrel. Bacha, je ten medvěd, Já jsem si nevštihl dať heal a tam se dostal. Sežil jsem gapl. Pojďme. Já to možná mám Filip, ale. No. Já si radši... Ty? Já nemám čo jest, kurva, zase. Ty dýbička nejsou špatný. Jak jsem se smál. Jo, my jsme modrý, co? Dobrý. Pojďte zabít toho medvěda. Dáme to? Můžeme to... Já tady lítám jak kokot. Zabil jsem kouriáče tady. Pojďte do toho medvěda, slivo, neexpisej, žišmarja, běž do něj. Musel rozdělat mor. Neexpisej, já jdem do něj, ale nevím, kde je ten medvěd? V lese. Tak já tam nechci, k tomu nechci sám. Já jdu za vám, Aleši, co? Já už nemám... Já mám, počkej, šik. Tady je. Já mám málo, já musím pryč, jako. No, tak já jdu do něj, škoda, že nemám tu speedku. Já jdu za tebou, Marová. Vytl jsem, jo, nounobek ještě k tomu, no. Za tebou, záda někdo. Co to, kdo to jest? Jabko si sežral, ústup. Nebo já nemám teda heal. Jo, to byl ten medvěd, no. Nemáš nějaký regen ještě? No mám, ale jako asi pro sebe, no, promiň. Mě zabij medveď, prosím, mě medveď. Slivo! Hnusný medveď. Jsi mrtvej? Tuto je Kuba! Jo, zastav! No, ale... Teď po tobě nejdu ani. Po mě jdu, pojďte mi pomoct, hej, pojďte mi pomoct, doprava, tady, dobrý. Cesku, máš už ty věci zpátky nějak ještě?
No jasne, prišiel som tam ako ženiak a zabil som ho. Máš to? Ne, fakt, bez srandy. Na to nemám, ja skade, som videl, kde si zomrel, ale nejako som to nezobral. Ti dám trade, tak ako kdyby si řekl normálne, tak ti dám. Hej no, potvrdím ti ten trade vlastne. Aj jo. To mi nemusíš dávať veci, však to dohrajte, však zničíte všetky, pohoda. Kamo. Zomrel som po 70 kiloch, to mi stačí. Ajdej. Dary, nemáš regen? Nemám práve, že ja také nemám. Nesúdne si na vec, mali tých tej nele plnej tým, vole. Je tam ten medvied, ešte u nich? Zničiť Nexus, hej. Jo, poďme zničiť. Jo. Ja mám malú HP, tak keby som kričal o heal, tak mi ho dajte. Jo. Mám 5 HP, nebo... ja nemám. Mám taký 5, no. A nemám regen, tak. Taký ne. Nemáte odo mňa? Ja som mal plný inventár poušť. No, on to pohľadal asi medvied. Jo, tak to rip. Ja no, nechám, ja som klikal na ten heal a nehealo ma to. A bacha, už som z geplama. Tak utíkejte domů, utíkejte domů, utíkejte domů. Ne, počkej, nemá gepl, ne? Nebo má gepl, on má všechny gepli na světě. Má furt všechno. Má 24 gepl. A teď je uvězněn tady, na dyních. No, nemáte někdo stranečku navíc, prosím, máme jenom jednu. Plus. Já ti potom dám, počkej. Ježišmarja. Nech si tam robit, co chce, já jdem radši na někoho jiného. Ale dobrý, už mě. Už mě hodil do portálu. Petře, tady máš straničku. No. Budeš basic, kdyby někdo šel na nás, tak ona. Já na opravu, nemá někdo. Jík. To je poušnu. What the fuck. Kolaři, za tebou. Xy, za tebou, za tebou. Tady seš. Tady ti hodím třeba 4, stačí? Nebo chceš víc? Jo, dobrý. Počkej, tady máš rovnou dvě věci ještě. Jau, vole. Běžím na ty žlutý, seš, jo. Na zelených sám. To je vlastně náš jeden, tak však můžeme se rozdělit, nemusíme ještě. Jsi zdál, že má zase gepsu. Nice, no. Konečně, vole, nikdo tady aspoň. Mně se zdá, že, já nevím, mně se zdá, že má gepl ten. No tak tady jsou, a to jenom speedka asi na zemi, jak jsem to dobil. What the fuck, ano? Bacha, kapík. Ježíš, to je 7-minutová strenčka. 8-minutová. No, tak to by mě natáhlo z toho teda. Jo, už těba jde natáhnout, tak to už fakt. Běžte poničit ten Nexus, tak si ještě chvíli expit, když jsme na tom tady, tak krásně. Jo, dobrý, vy to máte. Kolik máte pod kontrolu? No, 38. To jsi měl ty v první fázi. To jsem měl já v druhé minutě. No. Já mám 100, no, skoro. Tak doufám, že jste mi to natočili. Ne. Já jo. Já jsem nevěděl, že se mi bude dařit. Mhm. To by se nikdy nedařil, totiž, co? No právě. Kdyby se třeba nedařil, kdybych. Mně se například dařilo moc. Počkej, ještě jeden kill potřebuju. Jeden kill. Ne! Nice, mám 111 killů. To jsi dobrý? Ne, zahučil jsem. To já mi, ole. To pak to tady schovával. Aj. Ale neničte toho. Ale. No, žabža první, banán druhej. Nevím, co to je za určitý. Já jsem žabžab. Zatím. Čus. Čau. No a jako vždycky bych chtěl moc poděkovat všem mým novým členům i no prostě všem členům. Hlavně teda za poslední stream, za ten včerejší, přibudlo neskutečný množství, takže fakt jako obrovský peníze na to, že to je prostě Minecraft, a to by mě v životě nenapadlo, takže děkuju všem členům za obrovskou podporu.